Celkem 6 rychlostních zkoušek tvoří první etapu soutěže. Organizátoři po loňských výtkách jezdců pozměnili trať, která je hodně náročná a místy navíc pokrytá vrstvou zimního posypu. Ubylo retardérů a jede se méně kilometrů na polygonu v Kopřivnici. Zdravíme vás z Kopřivnice, startuje nová sezóna v rally mistrovství České republiky. Jsme na Kovax Valašské rally Valmes, no a videonovinky vám celý víkend budou přinášet aktuality z této soutěže. Konkurence na špičce startovního pole bude letos nevídaná. Uvidíme 18 vozů kategorie R5 a 3 VRCčka. Do R5 se také poprvé posadí dva nadějní závodníci Filip Mareš a Václav Kopáček. Při této konkurenci je tak velmi složité odhadnout výsledek první desítce. Honzo, začíná nová sezona mistrovství České republiky v rally. Jaká bude? Začíná Valaška, už se na to myslím všichni těšíme, ta zimní přestávka byla dlouhá, především tady pro české posádky. My s Pavlem jsme měli štěstí, že jsme mohli startovat na Monte Carlu, ale těšíme se na to moc, protože letos pořadatelé tady připravili opravdu náročné tratě a bude to velká výzva pro všechny. Tvoje auto, jak moc se liší od toho, se kterým jsi jel v loňském roce? Je tam nějaká evoluce, jsou tam nějaké úpravy? Jenom barevně. Co trať Valašský rally? Já jsem čet nějaký tvoje ohlasy, že je tam nějaká vrstva prachu po zimě, posyp, jak to vidíš? Je to takový hodně na střídačku tady, někde obce začaly zametat, takže ten nejhrubší štěrk je prostě pryč z toho, z té cesty, ale samozřejmě taková ta vrstvička tam vždycky zůstane. A pak jsou místa, které ještě nejsou zametený vůbec, takže to je spíš jak na šotolině. A především rychlostní zkouška Lešná, ta prošla velkýma obměnama a ty nový úseky jsou hodně zrádný. Jsou tady rychlostní zkoušky jako Bystřička, Odry, jak se ti líbí tady ty úseky, ty mají asi docela slušnou hodnotu. Odry jsou nádherný, to je opravdu z vracáku do vracáku, je to nejtechničtější vložka, řekl bych, že snad možná techničtější než tady ten polygon, takže to je to opravdu zajímavý. Bystřička letos je prodloužená, jede se takový ten známej sest, teď nevím přesně to jméno té vesničky, ale jsem rád, že ta Bystřička je delší. Jinak pěkná raškovka. Děkuju. Hele, ať se daří a budeme sledovat. Díky moc. Honzo, jak je dneska? Dobře, tak jsme konečně na prvních českých závodech, tady s tím krásným autem, takže co může jít lepšího? Ty jsi absolvoval start v Rakousku na Rebenland Rally, ale tam bylo trošku jiný počasí než tady. Máš natestováno s Fiestou na suchu? Tak čekali jsme, že tady bude hodně štěrku, hodně bahna, možná i sněžit a občas led. Ani jedno z toho tady, nebo kromě toho štěrku, tady nic takového není. Ale jsme na to dobře připravení, protože Rakousko bylo fakt jako na hrozným bordelu. Na suchu jsem s tím ještě moc nejel, v podstatě až tady na shakedownu poprvé, tak jsem na to hodně zvědavý, jak nám to půjde od začátku, ale to auto se hrozně hezky řídí, tratě jsou fakt krásný, musím říct, že pořadatel jako hodně, hodně zamakal a ty tratě jsou hodně, hodně pěkný. Samozřejmě ta první RZ je hodně rychlá, nevím, jestli je to úplně vhodný na jako, že první RZ vůbec sezony, ale jinak moc hezký. Ty bezprostřední pocity z řízení toho auta, když to srovnáš s Fabií, já vím, že jste závodili jenom na tom bordelu v Rakousku, jak se to auto chová jinak? Tak ty auta jsou hodně rozdílný, samozřejmě blbě se to srovnává, když dokud člověk se na jednom testu neseze s oboma autama, tak nemůže říct úplně přesně, ale samozřejmě každý ty auta mají svoje plusy i mínusy. Tady, co se týče rychlostních zkoušek, která je tvojím favoritem, která se ti nelíbí třeba? Mně se líbí všechny. No tak jo, tak díky a my tě budeme sledovat. Děkuju moc. Ahoj Veno, krásný auto, je to trošku jiný než loňský Subaru tvoje. Jaký jsou první pocity z toho? Z auta nádherný a sám za sebe strašný. Vůbec nic s tím neumím. Co s tím budeš dělat? Já, kdyby to bylo jenom dopředu rovně po suchu, tak bych to uměl, ale zastavit a zatočit to mi nejde zatím. Tak to musím trénovat. A v čem je ten největší problém? Auto se chová, asi na to ovládání by to mělo být příjemnější, ne? Než to enko. No právě, že to všechno dělá a já na to nejsem zvyklý. Já se musím adaptovat trochu a to mi bude nějaký čas trvat, takže myslím, že na to máme asi soutěž nebo dvě, tak aby jsme se trošku rozjeli. Když s tím pojedeš jako s tím enkem a přidá se k tomuto auto, tak by to mohlo být docela rychlý, ne? Vůbec nechci předbíhat, jako já sám za sebe mám zatím fakt špatný pocit. A nerad bych něco vyvedl, protože brzdím na 3x, zatáčím na 4x, zatím prostě jsem v lese.
Co jinak ty Avalaška? Jak se ti líbí tratě? Máš toho respekt? Nebo se ti to zdá moc rychlý? Nebo pomalý? Ne, tratě jsou krásný, rytmus se mění, líbí se mi to. Je tam hodně posypu místama a myslím, že to hodně na rozpis. Bude to těžký pro všechny. Myslím, že se místama hodně bude vytahávat bordel z krajnic, ale těším se na to. No, přeju ti rychlý zžití s tím autem a budeme tě sledovat. Moc děkuji. Zdravím Vlčáka, jak jsi probudil po zimním spánku? Vlci zimní spánek nemají, vlci normálně v zimě loví, takže já jsem úplně v pohodě. No, ty jsi lovil trošku na nemocničním lůžku, jestli si dobře vzpomínám. Lovil, ale už je to dobrý, máme ty správné ingredience, takže koleno funguje, doufejme, že nám to brždění bude fungovat a že nepřijdeme ocit v noze a bude to dobrý. První soutěž sezony, pro tebe domácí prostředí, zase krásný auto, jak se těšíš? Tak určitě velice, hlavně je to doma, takže si nesmím zašpinit obec, ve které bydlím, odřít plotky, takže vždycky ta míra té odpovědnosti je trošičku větší, ale myslím si, že tady máme docela dobrou podporu fanouškovskou, tak se těšíme. A Valaška je letos trošku jiná, než byla v loňském roce, jak vnímáš ty změny? Valaška je úplně jiná, já si myslím, že to vůbec nemůžeme srovnávat, je vidět, že tentokrát pořadatelé měli na přípravu daleko více času, protože to se o loňském ročníku říct vůbec nedalo. Takže letos, a říkám to s oblibou a velice rád, že letošní soutěž je na ně úplně jasně vidět, že to stavil závodník. Od antikatu přes různé zpestřovací úseky, velice mi to připomíná Barumku, musím pochválit Jaromíra, absolutně. Myslím, že Jaromír to určitě rád uslyší. Dáváš si nějaký svůj vnitřní soukromý cíl tady na Valašku, Honza Kopecký, jak to vidíš? Jasně, cíl je jednoznačný, musíme dojet, jelikož v rodné obci nebo v obci, kde bydlím, se jede až v neděli, představa, že bych tam nedojel, to by byla strašná ostuda. Díky a video novinky tě budou sledovat. Díky, naschle. Míro, pro tebe návrat na český tratě s R5, jak se těšíš na Valašku? Těšíme se určitě oba dva s Danem. Uvidíme, bude to zajímavý podnik v tom, že pořadatelé připravili nádherné tratě, nádherné úseky navíc, co tady přibyli z Loňska, ubylo tady na poligonu ježdění mezi plechovkama, tak super, uvidíme. Bude to určitě náročné, protože hodně se bude vytahovat bláto, tratě jsou pěkné a těšíme se. V loňském roce se střídal auta, šampionáty. Jaký plán pro letošní sezónu? Bude to víc stabilnější? Tak chtěli bychom absolvovat celý mistrák broudeních závodů a do sprintu se moc necpeme teď, takže stabilnější v tomhle tom, že bychom chtěli absolvovat celý český mistrák broudeních závodů. Kolik jste třeba natestovali tady s tím autem před startem sezóny? Nevím přesně, bylo to nějak kolem 25 kilometrů. Dáváš si nějaký vlastní cíl soukromý tady, s kým bys chtěl závodit? Tak určitě bychom chtěli být co nejvýš, ale bude to otřepaná fráze, být co nejvýš, uděláme pro to maximum, ale jak říkám, bude to zrádné, bude tam hodně nečistot, budeme se snažit a doufám, že budeme co nejvýš. Osobní cíl takhle těžko nějak říkat, je tu hodně R5 a hodně šikovných kluků, takže budeme se snažit. Tak jo, díky a dávej to tam. Díky. Vojto, začíná nová sezóna mistrovství České republiky v rally, v jaký kondice auto, jaký seš ty? Tak ráno to nebylo úplně ono, protože jsme si mysleli, že je zima, tak jsme dali úplně ty nejměkší gumy. A zase prostě, i když tady nejsem poprvé v Tatře, tak zase jsem se nechal prostě takhle hloupě nachytat, takže jsme vůbec nemohli zatočit. Tady, i když je prostě kolem nuly, tak tady ty gumy musí být tvrdší, no. Ale to vidíš, ne, že jestli je zima nebo teplo, to poznáš, ne? Ale jo, no tak jako, ta první jízda byla taková jenom jako nějaká seznamovací a ta druhá už byla mnohem lepší. Auto máme naladěný, nastavený, jenom jsme si tady ověřili, že to všechno funguje a že já jsem docela jako v nějaký pohodě. Teď, co jsem se díval na ty výsledky z toho shakedownu, tak prostě jsme tam, kde asi bychom měli být, ale není to RZ, to napoví až prostě ty první vložky a já doufám, že se budeme, řekněme, prostě v té první osmičce prostě nějak pohybovat. Tam na ty kluky, myslím, na továrnu vepředu, Vencapek se bude snažit stíhat, na ty asi mít nebudem, ale jinak s těma ostatníma prostě určitě chci závodit s Markétou. Když jsi jmenoval ty RZ, jak to vypadá na RZ, jak tam jsou posypy vytaháno? Tak my jsme začali seznamovací jízdy vzadu na odrách a na fullneku. Tam mě to přišlo docela dobrý, jsem říkal, že jako to docela smetli a tak. A končili jsme seznamovačky na Lešný a ta je teda pekelná, ta je strašlivá. A myslím si, že dneska večer jako to bude, že ta vložka bude hodně asi rozhodovat a
já doufám, že se nám podaří projet bez problému, ale jako nevsadil bych si na to úplně, že tam krize asi bude mít každý. Ty jsi mluvil o tom, že bys se chtěl pohybovat třeba do té osmičky. Koho bys si chtěl mít před sebou a koho bys si chtěl mít za sebou? To je záludná otázka, mravenče, ale koho bych měl, no, tak já fandím Vendovi Kopáčkovi samozřejmě, protože jsme mu taky dávali nějakou šanci ze Subaru a myslím, že jsme taky jako zapracovali na jeho jezdeckým růstu. Tak bych chtěl mít těsně za sebou Vendu, no a před sebou bych chtěl mít třeba toho Vencupecha, to by se mi hrozně líbilo. A ještě jedna záludná otázka. Venda Kopáček a nebo Filip Mareš, oba dva jedou první závod s R5-kou, jak to vidíš ty? No tak já si myslím, že srdíčko asi má větší jako závodnický ten Venda, protože prostě on je bez zábran, i když možná trošku se něco naučil, ale zase ví, že to finančně zabolí asi trošku víc. Na druhou stranu Filip má určitě mnohem víc odjeto v autě podobného typu, protože ta R2 je prostě lehký auto závodňák se sekvencí a s Vendou jsme se bavili před soutěží a Venda bude mít úplně stejný problém, jako jsem měl, když jsem sednul po těch x letech v Subaru Enkovým tady do R5, tak Venda prostě to bude mít stejný, bude se s tím muset naučit, to auto je koncepčně úplně jiný, je mnohem těžší to Enko než ta R5, dá se s tímhletím brzdit daleko dřív, průjezdy zatáčkou jsou jiný, takže já si myslím, že v tom souboji bych si vsadil asi na Filipa. Díky, no a my uvidíme. No to uvidíte, no. Filipe, je to tady první závod s R5, jak se těšíš, jaký jsou pocity? Pocity? Krásný, natěšenost čistá, takže já už jenom čekám, ať to přijde. Testoval jsi, jezdil jsi Shakedown, jak se chová R5, jak to auto na tebe působí, ty první dojmy? Tak pořád mě ty krásné dojmy neopouštějí, zatím se bavím, učím se to chápat, učím se tu efektivitu té jízdy tak, aby to na čase bylo správně projeveno, to znamená co nejlepší čas, ale bude mi to opravdu chvíli trvat. Třeba dneska zase ten shakedown, bylo to úplně něco jiného, než třeba jsem znal z testů a zase člověk je chvíli vykulený z toho a přemýšlí a bude to zkrátka chvíli trvat, ale baví mě to. Užíváš si tu R5? Je to zábava řídit oproti té dvoukolce? Tak i ta R2 je skvělý auto, ale samozřejmě si to užívám, je to sen řídit Fabia R5 a moc za to děkuju všem partnerům, kteří nás podpořili v tomhle projektu a díky nim tady můžu startovat. Dával ti už Roman Kresta nějakou konkrétní radu tady před startem na Valašce? Tak co se týká závodu jako takového, tak asi se ještě budeme bavit, ale jinak ty rady dostávám průběžně, je to hlavně k technice, k řízení, k autu samotnému a hodně se o tom bavíme a jsem za to opravdu rád, protože ty jeho rady jsou pro mě ohromným přínosem. Aby jsem to trošku rozpumpoval, dva nadějní junioři, ty a Vena Kopáček, první start s R5 tady, kdo bude rychlejší? Já tak to vůbec nevím, jako. Vena už mi vzkázal takový nějaký pošťuch, že jsem jako testoval víc než on. Na druhou stranu, asi každý, kdo ten sport sleduje, tak ví, že Vena už těch sezon ve čtyřkolce má mnoho a upřímně řečeno, není mým cílem se s ním porovnávat, takže nevím. Přeju mu hodně štěstí každopádně a jsem moc rád, že sedí v tomhle autě v R5 a přeju mu to, opravdu. Díky, já si myslím ale, že spousta lidí vás porovnávat bude, ať se daří. Tak samozřejmě od toho ty diváci tam jsou, aby nás porovnávali, takže klidně ať to dělají. Děkuju. Honzo, akorát jsi se vrátil ze Shakedownu, máte natestováno, jak se cítíš před první soutěží mistrovství České republiky? Tak jsem trochu nervózní, je to první soutěž po dlouhé pauze, ale těšíme se moc a uvidíme, jaký budou podmínky a jak se budeme cítit, jestli bude všechno v pořádku s autem a na co budeme mít. Loni si patřil k poměrně silným kritikům zdejší tratě, retardéry a podobně, jak to vidíš letos? Tak já musím pořadatele pochválit, protože na trati hodně zapracovali a je to daleko sportovnější formát než loni. Loni to místy připomínalo braně orientační závod kombinovaný se slalomem, dneska je to rally a většina těch rychlostních zkoušek je opravdu krásných. Je tady neskutečná konkurence, jo? Skoro 20 R5-ek, VRCčka, jak se cítíš silnej tady v té konkurenci? Tak já myslím, že je otázka, kam se kdo zařadí, jsou tady někteří nováčci, zimní pauza byla dlouhá, je otázka, jaká bude výkonnost, ale jednotlivců nicméně, myslím si, že první pětka bude snová a první desítka velmi ceněná, ty body visejí hodně vysoko letos. Leze sluníčko, vypadá to, že bude slušný počasí, jsou to podmínky pro tebe, máš toho radost? Tak je to lepší na začátek po dlouhé pauze než sníh, led
a mokro, takže jsme rádi za tohle počasí moc. Tak díky a s tím vrcem to tam pořádně sip. Jo, budeme se snažit, děkujem. Václave, jaká je nálada v týmu vícemistrů? Výborná. Jsme na závodech, je hezky, strašně lidí, super atmosféra, velká konkurence, trati hezký, takže opravdu jsme nadšení a jsme rádi, že jsme tady. Startuje první soutěž nový sezony a v jaký kondici je tvoje auto? Já doufám, že v dobrý, snažili jsme se něco přes zimu s tím udělat a myslím si, že dobrý. Jsem trošku teda vyděšený z něj, protože jsem dlouho v autě neseděl, takže ta rychlost toho závodního auta je prostě něco, co se nedá nasimulovat, asi si nějaký kilometr budu se zvyknout, ale je to perfektní. Loni jsme o tebe slyšeli nějaké poznámky k trati, moc retardérů, hodně se tady jezdilo v Kopřivnici. Jaká je změna oproti loňskému roku, jak to vidíš? Změna je obrovská, myslím si, že organizátoři hodně zamakali, vzali si všechny připomínky jezdců k srdci a tu trať udělali úplně jinou, opravdu moc hezkou, snad jenom ta první vložka je trošku rychlejší, ale zase jsme rejáci, máme to všechny stejný, takže opravdu moc hezký a těžký. Ty jsi avizoval, že chceš testovat ve Francii, Jirka Jirovec tam vyrazil z Porsche, ty jsi tam nakonec nebyl, proč? Nestačili jsme to přece všechno dodělat, doladit a byl by to takový nepřipravený test. Kolik máš najedl teďka před Valaškou ve Fiestě? I se shakedownem, přesně 21 km. Hezky, pěkně, takže hned ze začátku z Ostra, jo? No, to je dost, ale... Stačí. Jaký si dáváš cíl? Já vzhledem k mému zimnímu zdravotnímu stavu si teďko cíl nechci dávat. Chci opravdu jet to, co umíme a uvidíme, kde se budeme pohybovat, protože ta konkurence opravdu přibyla. Je tady velká, nevím, kdo z mladých kluků může překvapit. Jsou tady dvě tovární auta, takže aby jsem se moc nervoval, tak cíle si zatím nedáváme. Jsem trošku hájený vzhledem k tomu, že jsme do toho naskočili takhle dost narychlo a mechanici mi to snad vyčítat nebudou. Já jsem si udělal takový vnitřní, no, soukromý minisouboj dvou juniorů, kteří tady budou startovat poprvé s R5-kama. Filip Mareš a Véna Kopáček. Tvůj tip, kdo bude v cíli dřív? Co junioři, jo? Pěkný. Dobře, tak tu tím starším juniorům by jsem řekl, že tam bude Véna Kopáček dřív. Díky, uvidíme. Dík. Reportáž vám přinesla Rally4Now. Výsledky, informace, kalendář, průvodce a navigace zdarma ke stažení z App Store nebo Google Play.